tuto chvíli, pokud to máte stejně jako já, tak nyní už nám hra krásně funguje, všechno by mělo být v pohodě, všechno by mělo být vyřešené a vidíte, jakým způsobem nám to krásně šlape. Tak. A to, co nám teď chybí, je zvuk, když dojde ke kolizi, a druhá věc je hudba v pozadí. Já jsem jako hudbu v pozadí vybral klasickou hudbu Harryho Pottera a jako zvuk jsem vybral, že tadyhle Hedvika zahouká, když dojde ke kolizi. Oba dva tyhle ty zvuky můžete najít, jsou k dispozici, když si půjdete do učebnice a tam najdete odkaz přímo na tyto dva soubory, background music HP, jako background music Harry Potter a Hedvika sound. Tohle je ten zvuk při kolizi, tohle to je zvuk do pozadí. Takže stáhněte a uložte si je sem do média. To znamená, máme tady Hedvika sound a já tady mám BG music HP Harry Potter. Tyhle ty dva soubory tady potřebujeme mít v tom médiu. Tak. Takže dobrý, jdeme na to. Tak, já se takhle hodím. Tak, kam si to dáme? To si můžu dát třeba sem. Protože background music prostě budeme chtít rovnou švihnout a rovnou začít přehrávat ten na začátku a budeme chtít, aby to prostě pořád jelo. To znamená, budeme chtít, aby to pořád se přehrávalo, tak to nemusíme to dávat do cyklu. Takže dáme hudba v pozadí. Takže jdeme na to. Takže dáme Pygame. Mixer music tečka, teď je tamhle slovo load, jak vidíte, takže to se nám hodí. No a teď kde ta hudba je, takže sám média a pozor, je to teda BG music HP WAV, takže BG music HP WAV, super, jestli jsme měli. No a teď přehrání hudby v pozadí. Takže Pygame, Mixer, Music. Tak, a já si dám takhle minus jedničku, to znamená, že to bude hrát pořád dokola. Takže nechci, aby to hrálo třikrát, nechci, aby to hrálo pětkrát, ale minus jednička znamená pořád dokola, jako do nekonečná. No a začneme od začátku 0-0. No a tímhletím to vlastně máme hotový. Takže by to mělo být v klidu. A jo, tady ještě koukám, tady mi chybí play, že jo. Máme stop a play. Tak, takže takhle je to správně. Tady teď, když to spustíme. Krása, tak to hraje, sice vy to neslyšíte, ale mělo by to hrát i vám. Super. Nádhera. Se mi líbí. Takže takhle máme hudbu v pozadí. To nám bohatě stačí. No a teďkon ještě potřebujeme ten zvuk. To je vlastně samostatná kapitola, takže nahrání zvuku. A tady ten zvuk pouze nahrajeme, jakože ho vlastně umožníme, aby byl realizovatelný, ale potom ho pustíme až v tom cyklu, protože ho musíme pustit jenom, když dojde ke kolizi. Takže pojďme na to. Takže já dám takhle Hedvika sound. No a zase dáme Pygame, Mixer a teď bacha na to, už to není ten load, ale dáme sound. Tak a zase, kde ten sound je? Media, lomeno, a jak se to jmenovalo? Hedvika sound MP3, myslím, dobrý. A teď kdybyste to chtěli zavolat, tak takhle nám to vlastně stačí, jo? A to Hedvika sound tady je uložený v tomhletom. No ale teď je otázka, kde to chcete zavolat. To znamená, teď půjdeme a řekneme, hele, jakmile dojde ke kolizi, tak to zavolí, ať ta Hedvika zahouká. Takže tady si napíšeme, jak jsme to pojmenovali, Hedvika sound a dáme play. OK. Jo, takže při každý kolizi by se měl ten zvuk přehrát. Takže zkusíme. Hudba v pozadí nám hraje. Tak, a teď, když jsme narazili, tak Hedvika skutečně zahoukala, ale je to velice hlasitý. Oproti tomu, co je v tom backgroundu, je to hodně hlasitý, takže půjdeme sem, kde to máme, tady. A jestli vzpomínáte, my máme možnost, jak tu hudbu zeslabit. To znamená, dáme si Hedvika sound, set volume, a teď je to na nás, já dám třeba 1/10, myslím, že to bude stačit.
Zkusím spustit. Zahouká, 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 super, zahouká, zahouká a krásně nám hraje hudba v pozadí. Dobrý. Ježiš, to bych mohl hrát celý den. No takže, to máme hotový. Super, já myslím, že máme úplně všechno, co jsme tam chtěli, včetně zvuků, takže bomba. A ještě si jenom něco k tomu řekneme v následujícím závěrečném videu.